Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Skopci, já vás srdečně zdravím. Vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu chvilinku ještě míchat karty a budu se na vás ladit. No.
To, co mi přijde jako zajímavé, je postavení těch figurálních karet. Máme tady dvě ženy, které se dívají do minulosti a které se dívají stejným směrem jako císař. Přesto císař stojí zády ke králi mečů, který jde úplně jiným směrem. A je tady karta vozu, která mi přijde jak tětiva, která napíná ten pomyslný luk, aby vystřelil svůj šíp, že vlastně to, co čeká císaře a krále mečů, je prudké rozdělení. Ten král mečů vystřelí do budoucnosti jak šíp a přesto jeho tětivou je spojení s tím císařem, myšlenkové spojení s tím císařem. A na té tětivě máme okovy a máme desítku mincí. A ta desítka mincí představuje právě tu vzdálenost, která vznikne mezi císařem a králem mečů. Je to vlastně jejich izolace. Vznikne velký pocit izolace. A zároveň na té tětivě máme s tím spojenou obrovskou tíhu, zklamání a finančního zatížení. Skoro to vypadá, když to zjednodušeně řeknu, že císař podporuje, i když to vidí všechno jinak, toho krále mečů, je to třeba jako otec a syn, na studiích a císař je zatížený finančně touto záležitostí. A ty dvě královny tady, mně připadá, že jsou buď sourozenci toho krále mečů, nebo to může být matka a sestra, nebo to může být matka a přítelkyně, které se vlastně také vzdalují tímto tomu králi mečů. A jestli tedy je tu něco důležitého, tak je to uvědomit si směřování, co chci, za čím vlastně jdu. A uvědomit si, jak je důležité se sejít pospolu. Že ty karty trošičku ukazují, že se na nějaký malý okamžik tyto osoby všechny sešly. Ať už to byl, ať byl důvod jakýkoliv. Ať to byla oslava matčiných narozenin, ať to byla nemoc otce, ať to byla společná myšlenka otce a dcery, to zorganizovat. Ukazuje se, že k tomu, aby došlo, k tomu setkání, bylo nutné vykonat nějakou dlouhou cestu. Pro jednoho z těch všech určitě. A přesto nejde zastavit ten rozptyl. Nejde. Máme tady hudební nástroj jako inspiraci, máme tady chudobu a máme tady víru sama v sebe. Mně přijde, že ten císař si moc dobře uvědomuje, že je to téměř nad jeho vlastní síly tohoto krále mečů vyslat znovu na cestu. Je to skoro jako kdyby se ten král mečů vrátil na chvíli ze studií domů mezi ročníky, nebo mezi semestry, nebo a teď císař zvažuje, jestli to všechno ještě utáhne finančně, jo? Ta desítka mincí, proti tomu tady ty okovy, které můžou představovat i nějakou půjčku, kterou si musel císař vzít na to, aby někoho podpořil. A ještě mi chodí, že je tam mezi nima nějaká nevraživost, která ale zakrývá lásku. Hádky, okovy a hádky. To je to, co tam taky cítím, jo? Že když se podíváme na tyhle ty dva, oni nevypadají ani jeden moc spokojeně a když ještě obzvlášť každý kouká jiným směrem. Že tamto mezi nima je teda opravdu hodně napnutý. Jakože fakt hodně. Podíváme se na toho císaře. Znovu nám k němu tady padá císař, vládce, takže je tady hodně dominantní ta postava, která určuje řídí. Rozhoduje o dalším osudu, jestli někdo vyrazí na cestu nebo někdo nevyrazí na cestu. A je tady s tím spojená císařovna. Mně chodí, že tady i vidíme v té královně kalichů. I ty hádky, které tu jsou, mohou probíhat tímto směrem.
že vlastně se oba hádají o tom, jak se rozhodnout, jo, jak naložit s tou situací. Takže ty hádky jsou tady vesměs všude, že se tady prostě jenom přelívá. A když se podíváme do špaličku meditace, chtělo by to více meditace, no, to se lehko řekne, hůř se to udělá. A u královny kalichů máme břemena, což znamená, ani ona není úplně vysvobozená, práce, pracuje a zároveň tady je touha se nějakým způsobem líbit. A je tu touha být obdivovaná, což je ten císař samozřejmě nedopřává, protože energeticky je mnohem silnější, než je ona sama. Navíc ho zmítá spoustu pochybností. Zklamání, takže ta královna kalichů je veskrze zklamaná z toho vztahu. Chodíme dovyložit i zde ty karty na tu královnu mincí. Tady je vidět namlouvání, kamarádství a také odpočinek. Tam mi přijde, že s tím jako v pohodě, že ty věci moc neřeší. Podíváme se do karmických karet Krožňanského mystéria. Co to tady ještě jako působí? Vendetta. Tak si přečteme, co se tady k vendetě říká a co mi přijde, že je tady důležité. Já vám přečtu archetypální vhled. Bezuzdně se zamiloval a pro lásku si obětoval naprosto vše. A dotyčná osoba se však rozhodla pro zcela někoho jiného. Nedokázal si pochopit toto rozhodnutí a nutno podotknout, že si byl psychiatrický, což se projevilo. Začal si osobu, kterou si miloval, pronásledovat. Způsobil si jí zranění, které tu osobu přivedlo k trvalé slepotě. Přesto ti tato osoba odpustila. A tato karta ti pomáhá odpoutat se od vlivu minulého života, který má pachuť krve. Možná míváš sen, kde si někoho zabil, či tebe někdo zabil. Možná míváš v životě pocity, že stejně nemá nic cenu, že stejně o vše přijdeš. Tento symbol tě osvobodí. Najdi hrob někoho, kdo byl zabit, dej tam květiny a vykroč do života. Odpust sám sobě, že jsi nechal ubližovat ty doporučení. A jako vhled do budoucnosti nám karta říká, že prodáte své schopnosti. Takže je vidět, že to, co se tady odehrává na úrovni těch vztahů, se dotýká této karmické vazby, je to archetypální vhled, to znamená, jsou tam různé odchylky v tom příběhu, ale smysl zůstává zachován. Jo? Že tady proběhla nějaká krevní msta v minulosti mezi těmito účastníky toho, co se tu děje a teď jenom vybublávají na povrch ty hádky, tyto zatížení, ty emoce s tím spojené. A to uvědomění se toho, že to tak je, tomu dá lehkost, že vlastně se člověk nezúčastní té hry, nezúčastní, jenom ji pozoruje. Tak, mrkneme si ještě, co k tomu chtějí říct andělé Hvězdného Avalonu. Mně přijde, že vám zachránit krk může právě to nestotožňování se s těmi hádkami. Jenom to nechat jako čistě proběhnout, a nestahovat si tam to zklamání, vyčistit si to ze své strany jenom a nic víc. Neposuzovat to, jak dopadl ten konflikt nebo jak se to vyvinulo. Ganiel. No, mně to přijde jako lék. Ganiel, to je docela dost velká síla, co se týká toho, jakým způsobem se k tomu máte všemu postavit. Protože Ganiel říká, že se máte spojit se svými slzami. Se vší svou bolestí na svém srdci. Takže cokoliv vás vlastně v březnu zraní, máte nechat okamžitě probíhat na tom srdci. Takže nejdete do energie boje a hádek, ale jdete do
pozice, teď si mě zranil a hodně mě to bolí, a zůstat v tom. Ganiel je obrovské čištění srdce. Jo? Je to nazvané jako avalonské léčení, co znamená, že do vašeho srdce bude proudit právě tato modrá avalonská barva Ganiela a očistí vaše srdce upřímným pláčem. To znamená, vy můžete vyplakat všechno to, co vám ten císař říká, a okamžitě hned, když u něj stojíte. Ne, že si s tím někam zalezete do komory. Ganiel ukazuje hodně na takový velký jako usedavý pláč. Tvé srdce je otevřené a propojené s ostatními. Najdi cestu do svého nitra, a to se děje právě tímto procesem. Zotav se, uvolni se, odpočiň si, což je stav potom. Je příhodná doba pro sebeléčení. Modrý Ganiel k tobě přichází, aby ti pomohl najít smysl vlastního života. Takže to, co vám pomůže, je být spojený se svým srdcem, mít ho tam na dlani a okamžitě ukazovat, co cítím. Ne proto, abych si hrál na oběť, to ne, ale někdy je hodně důležité ve vztahu ukázat, co mě zraňuje, a zůstat v tom, neutíkat z toho, když mi ten druhý řekne, nebreč. Tak jsem to nemyslel. Já potřebuji nechat doznívat všechny svoje bolesti, aby se to srdce vlastně očistilo. No takže, co vám popřát? Abyste to ustáli. Abyste měli odvahu ukázat svoje skutečné pocity. A já se budu těšit příště. Pa, pa.